No, to určitě. Zase na druhou stranu je spousta lidí, kteří mají sice vztahy, ale možná nejsou ochotní si přiznat třeba někdy, jak moc to s nimi mává a nejsou ochotní udělat to, co udělá tahle hrdinka, prostě spadnout až na dno. No, nevím, jestli jsem to byla schopná rozlišit, protože už jsem vlastně věděla, že to budu tady číst v rozhlase. Takže už jsem to četla jako ten, kdo to bude číst prostě. Kdo bude mít ten monolog té ženy. Určitě jsme o tom mluvili i s paní režisérkou, tak jsme si našli spoustu skupin, jako jak začít vlastně u té první kapitoly. Jo, ty jsi teď opustil ženu, tak poslouchej, něco řeknu. Nebo tebe opustil muž a je ti špatně a chceš skočit z mostu, tak já ti něco povyprávím. Jo, našli jsme si takový ty, kdo mi co říká, v jakém je stavu a komu to vlastně chci říct.